výrobce Cindy, která je vším, čím chcete být. Zase jsou tady všichni z Kačerova a Chip a Dej. Autoboti, stateční hrdinové, přicházejí bojovat proti zloduchům Decepticonům. Transformers, maskovaní roboti. A teď pozor na Micromasters. Opravdická auta se proměňují v bojující roboty. Transformers. A jako první už tradičně uvidíte Kačeří příběhy. Kačerov jak hurikán k nám. Kačeři přijdou, když jsi v nouzi, když tě úzkost se zraz plouží. Zavolat jen stačí heslo Kačer. Teď k vám děti z dálky letí Kačer. Přináší sem kouzelnou zem Kačer. Na tváře smích ti právě tvých pan Kačer. Magické zrcadlo čarodějky Magiky.